Firma Dvořák svahové sekačky představuje rádiem řízenou svahovou sekačku Spyder ILD-02. Po mezinárodním úspěchu s typem Spyder ILD-01 a po získání řady prestižních ocenění s radostí uvádíme na trh nový model Spyder ILD-02, který rozšiřuje možnosti uplatnění na trhu. Nový typ sekačky Spyder má veškeré výhody a přednosti staršího modelu, jako například skvělou svahovou dostupnost, tančící krok, vysokou manévrovatelnost a nastavitelnou výšku sečení. Tentokrát ve standardním rozpětí 50 až 100 mm a volitelném rozpětí 90 až 140 mm. Navíc však Spyder ILD-02 přináší mnoho zlepšení a změn. Jedná se především o větší stroj se záběrem sečení 123 cm. Počet nožů byl zvýšen na 4, což přináší vynikající kvalitu sečení ve všech typech porostu. Pojezdová a pracovní rychlost sekačky byla zvýšena na 8 km za hodinu. Nově je stroj vybaven takzvaným smykovým natáčením, které značně usnadňuje manipulaci se strojem. Všechny změny a zlepšení mají za následek velmi výrazný nárůst produktivity práce. Stroj je schopen posekat 5 až 7 tisíc m2 za hodinu. Díky tomu má sekačka Spyder ILD-02 obrovské možnosti uplatnění na trhu a stává se z ní zcela univerzální nástroj pro sečení zeleně. Stroj je primárně určen na údržbu strmých svahů se sklonem do 40 stupňů. Nahrazuje nebezpečnou manuální práci a je schopen udržovat plochy, které jsou naprosto nepřístupné pro jiné stroje. Nižší těžiště než u menšího modelu stroje ještě zlepšuje jeho chování ve svahu. Bezpečnost a produktivita jsou hlavní konkurenční výhodou sekačky Spyder ILD-02. Novinkou je možnost připojení hydraulického stabilizačního navijáku, který umožní práci na svahu se sklonem až neuvěřitelných 55 stupňů. Toto přídavné zařízení dále zjednodušuje sečení nespevněných a nebezpečných ploch, například břehů a močálů. Naviják je možné použít i na stroj Spyder ILD-01. Instalace navijáku výrazně zvýší pracovní použitelnost stroje, ze kterého se tak stane bezkonkurenční nástroj umožňující sečení jinak nedostupných ploch. Díky důmyslné konstrukci žacího ústrojí lze tuto sekačku použít k údržbě jemných parkových i golfových ploch. 4 mulčovací nože zaručují vynikající zástřih a velkou produktivitu sečení. Sekačka si však hravě poradí i s velmi vysokou trávou a hrubým náletem, který jinak vyžaduje údržbu pomocí speciální mechanizace. Díky zvláštním vlastnostem žacího ústrojí je Spyder schopen kosit i porost o výšce 3 metrů. Odolné nože dokážou posekat i menší stromky a keře, aniž by hrozilo nebezpečí poškození stroje. Sekačka Spyder ILD-02 se tak stává ideálním nástrojem pro údržbu ploch podél vodních toků a nádrží, pro vysekávání silničních škarp a náspů, parků, armádních objektů, jako jsou střelnice a hangáry, zatravněných skládek a jiných komunálních pozemků.
Nízká hmotnost stroje, náhon na všechna kola a pomocný naviják umožňují bez rizika udržovat i promáčené a bahnité pozemky a louky. Sekačka Spider ILD-02 je natolik výkonná, že se produktivitou práce vyrovná vyžínacímu ramenu nesenému těžkou technikou. Provozní náklady jsou pak u sekačky Spider nesrovnatelně nižší, což ji činí skvělou konkurenční alternativou. Sekačky typu Spider představují revoluci v sekání trávy. Jejich majiteli se dostává do rukou nesmírně výkonný, provozně nenákladný, naprosto bezpečný a především zcela univerzální nástroj pro sekání nejrůznějších typů pozemků, především však těch, které byly doposud jen velmi obtížně udržovatelné.